Já teda nejsem ani ekonom, ani právník, tak možná to bude vypadat jako blábolení, ale já bych řekl, že nestačí jenom hovořit o zákonech, protože sám jste říkal, že nakonec, když je dostatečně jako centralizovaný ten stát, když je dostatečně etatizovaná ta společnost, tak to centrum, no, prostě ty výkonní orgány si mohou jaksi uzurpovat pravomoci, které nemají. Když bychom připustili teda, že tendence by měla být rozdělit, řekněme, ty daňové pravomoci na centrum, řekněme, nějaké ty jednotky jako kraje nebo státy i na obce, že i u nás něco takového je, ačkoliv se tomu říká třeba obecní poplatky, tak ono musíme uvažovat nejenom o jakoby této změně, což u nás by musela být změna, asi řekl bych tady v Česku docela radikální, a že jde i o výběr té daně, že ten, jakoby, ta daňová správa, berňáky, nesměly být podřízeny ministerstvu financí a museli by fungovat úplně zvlášť, že by vybírali ty daně, ty berňáky, teprve následně by je rozdělovali teda na úroveň státní, krajskou a obecní. Nebo tak nějak bez toho, řekl bych, tohle fungovat nemůže. Já nevím teda, jak je to dneska v tom Švýcarsku nebo v Americe, ale vím, že v 19. století právě ta daňová soustava Spojených států nebyla podřízena ministerstvu financí, že to byly úřady, které měly samostatné kompetence, nezávislé právě jak na Unii, tak na státech, tak na těch obcích, a díky tomu tohle mohlo fungovat. A jestliže to takhle organizačně nefunguje, tak bych řekl, že sice o tom můžeme diskutovat, ale těžko se to uskuteční. Jako když ty státy nebo ty kantony mají napsáno v tom zákoně, že tohle to patří jim, tak ten ministerstvo financí jim zase nemůže říct, pošlete nám víc. Ale máte pravdu, že v těch Spojených státech ta federace do toho nekrafala v 19. století jednoduše, protože neměla pravomoc vybírat daně. V té ústavě mají 18 pravomocí, jak o tom píšu v tom článku, který může ta federace dělat, ale přidali si v roce 1913, to byl tragický rok z hlediska ekonomické svobody, teda, kde se to dělalo v těch letech, tak tam byl propad pro Spojené státy. V roce 1913 ratifikovali dodatek ústavy, který umožňuje federaci vybírat přímý daně. Do té doby ta federace žila z cel a tak dál, ale nesměla vybírat přímý daně. Nevím přesně, jak to funguje v tom Švýcarsku, ale vzhledem k tomu, že to je všechno v těch zákonech, tak bych se úplně neobával toho, že to ministerstvo by mohlo nařizovat těm lokálním berňákům, jako aby posílali víc, nebo nejsem z které chce jistit, co vás právě pochopil. Ale oni když řeknou, ale my tady máme v zákoně napsáno, že my si musíme nechat 4%, tak oni mu zase můžou poslat 5, jo? To nejde. Jinak teda v roce 1913, myslím, že to byl tragický rok, tak kromě toho, že přijali den z příjmu v Spojených státy, tak taky založili centrální banku, a to je otvírák v Lesde Pereu, nevím, o Fedu.